V tomto videu si koukneme na tzv. Babinský layer test, což je test, který používáme k diagnostice poruch rovnováhy. Tento test provádíme tak, že si nejprve naznačíme, kde pacient přesně stojí, a poté ho požádáme, aby se zavřenýma očima udělal 6 kroků dopředu a 6 kroků dozadu. Toto celé pacient 3x opakuje a pokud jeho vychýlení do strany větší než 20 cm, nebo vychýlení dopředu nebo dozadu větší než 30 cm, je tento test považován za pozitivní.